Zdravím vás, přátelé. Já jsem Beba Polášek, lesmistr Invecto a v rámci svého fototripu jsem na hradě Trosky. Je to tady zajímavý. Já jsem tady naposledy někdy v roce 99 a je to tady úžasný. Je to vlastně symbol českého ráje. Tady pod videem uvidíte odkaz na mé stránky z cyklu Urban, kde uvidíte fotky z tohohle výletu. Je to tady fakt pěkný. Je to tady kousek od Prahy, asi 2,5 hodinky. Fakt super. Lidi, se mějte a čus.